Dobrý den, přinášíme vám magazín ze Zlínského kraje. Vedení kraje chce dovybavit onkologické centrum v krajské nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Plně by pak odpovídalo trendům v oblasti léčby nádorových onemocnění. Krajská nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně je jediné pracoviště se statutem komplexního onkologického centra ve Zlínském kraji, které zajišťuje vysoce specializovanou onkologickou péči, tedy diagnostiku, radioterapii, chemoterapii, hormonální terapii a cílenou léčbu. Krajští radní na základě výzvy Ministerstva zdravotnictví projednávali modernizaci a obnovu přístrojového vybavení. Chceme pro Batiovu nemocnici proto především onkologické centrum pořídit lineární urychlovač, magnetickou rezonanci a PET-CT přístroj, který je důležitý především pro diagnostiku nádorových onemocnění. V současné době tam nemáme PET-CT, po kterém v podstatě toužíme již několik let. V současné době na zlínské onkologii chybí PET-CT. Tamní odborníci přitom po tomto přístroji touží už několik let. To je komputerová tomografie, která současně s nukleárními parametry dovede analyzovat nádor nejenom v tom stavu, to, co ukáže CT, ale v tom stavu, jak je to místo aktivní. Průběžně vybavovat specializovaná pracoviště nejnovější přístrojovou technikou je velice důležité. Výskyt zhoubných nádorů totiž stále roste. Celý projekt bude stát téměř 166 milionů korun. Z 85% by ho měl hradit integrovaný operační program. K čerpání dotace je ovšem nutná 15% spoluúčast Zlínského kraje. To znamená uvolnění až 24 milionů korun. Zlínský a Moravskoslezský kraj chtějí spolupracovat ve veřejné dopravě. Připravované memorandum bude řešit dva hlavní problémy v této oblasti. Uspořit a zároveň zjednodušit život lidem, kteří využívají hromadnou dopravu na pomezí Zlínského a Moravskoslezského kraje. Takový je cíl připravovaného memoranda k lepší dopravní obslužnosti území, ve kterém k sobě oba regiony přiléhají, by měly přispět i čipové karty. Každý kraj má zavedený nějaký systém, který buď je komplexní pro kraje, což je málo kdy, nebo je jenom pro vybrané větší města, jako integrovaný systém například v Ostravě, kde je systém mezi městskou hromadnou dopravu a příměstskými linkama, nebo ve Zlíně dneska máme integrovaný dopravní systém, ale takový systém, který měl jednou čipovou kartu, možnost na jakoukoliv linku, na jakýkoliv autobus v rámci celého kraje a v případě, že ta spolupráce s Moravskoslezským krajem dopadne tak, jak si představujeme, tak teda i v obou krajích by vlastně měl jednu čipovou kartu. Tu by pak cestující využívali na jakoukoliv dálkovou linku, prostředky městské hromadné dopravy nebo vlaky. Vedení Zlínského kraje chce docílit toho, aby už koncem roku 2017 dopravci s čipovými kartami počítali. Snaha je, aby jsme během roku 2015 připravili nějaký časový harmonogram realizace. My chceme využít určitého softwaru, který už dneska funguje v Moravskoslezském kraji. Budeme se určitě na tom finančně podílet, tím si rozdělíme ty náklady, které jsou spojené s vybudováním těchto karet. Kromě využívání jediného dokladu na veřejnou linkovou osobní dopravu i železnici na území Zlínského a Moravskoslezského kraje řeší připravované memorandum také přesah linek mezi hranicemi krajů. O jejich zajištění budou soutěžit. Spolupráce v každém případě cestujícím usnadní přepravu a pozitivně se odrazí v hospodárnosti vynakládání veřejných peněz. Do Uherského Hradiště zavítal režisér a dramatik Vlastimil Venclík. Jako student FAMU v roce 1968 natočil film Nezvaný host, kvůli kterému ho vyhodili ze školy. Neméně nežádoucí byl pro tehdejší režim také jeho snímek Národ sobě. Mocenská persekuce komunistického režimu nešetřila nikoho, kdo třeba jen domněle či uměleckou formou rušil vzorce socialistického smýšlení. Mezi takové lidi se dostal také Vlastimil Venclík. Do uherskohradišťské kavárny Portal ho 19. února pozval dokumentarista a filmový historik Petr Slinták. Dnes 72-letý dramatik, scénárista, režisér a herec koncem 60. let 20. století jako student FAMU vedený Karlem Kachyňou natočil snímek Nezvaný host. Komunisté ho označili za provokaci a výraz nesouhlasu s přítomností sovětských vojáků v Československu. Snímek ovšem s tímto cílem původně nevznikal. Ten námět se měl dřív, to nebyla jenom bezprostřední reakce na to na 68. rok a na okupaci, ale tou okupací to dostalo zcela aktuální význam a
tím se stalo vlastně svědectvím doby a takovou ojedinělým, že jiný vlastně hraný film nikdy nevznikl na toto téma. V uvolněné a inspirativní atmosféře zlatých 60. nikoho nenapadlo, jaké důsledky bude mít film po srpnu 68. To bylo takový katastrofický, protože vyhodili vlastně všechny profesory z katedry režie a mě vyhodili ze školy a vlastně mi to zničilo kariéru, dá se říct. Za předpokladu, že bych nějakou kariéru teda udělal. Jestli vám vadí kouř, já odevřu okno. Někdo to nesnáší. Jen kuřte. A kde budete spát? Když si dělají hlavu. Se spím všude. Přece s náma nebude spát. Hájit se vůči, jak se jste bákům, je jako hrách na stěnu házeti, protože jejich argumentace byla tak primitivní, že ani moje výmluvy na jako absurdní drama, na humor a jako na nějakou nadčasovou stránku toho příběhu byly zbytečné. O tom, že byl Vlastimil Venclík nadaným studentem, svědčil už jeho groteskní střihový dokument O cestě k socialismu Národ sobě. V období pražského jara Vlastimil Venclík zaznamenával vyprávění lidí, kteří se neprávem ocitli ve věznicích spravovaných totalitním režimem. Jeho snažení ocenil i František Kolečkář z Kunovic, vězněný v uherskohradišském Žaláři, který také zavítal do kavárny Portál a návštěvníci se seznámili i s jeho příběhem. Vlastimil Venclík v období normalizace nemohl tvořit. Počase začal psát divadelní hry a další texty pod cizím jménem. Morální rehabilitace se dočkal až po sametové revoluci. Součástí komponovaného pořadu Petra Slintáka v Uherském Hradišti byla nejenom jeho tvorba, ale také radiodokument Famákovy dějiny a rozhlasový cyklus Zapomenuté portréty. Děkuji vám za pozornost. Další magazín ze Zlínského kraje můžete sledovat opět v úterý.